centimetry. Pará se na diagonál, pane. 7, 8, nevím kde. Ale jako mám tady s tím typkem nejlepší lening na hotel. Ono nejde, až mám hotel. No, nevím. Máš tam někoho? Jo. Ha! Jdu, jdu, jdu. Jde, krklej, jdu. Zkus utéct. Uteč ven, když tak, já už jsem tady. Oni o mě ví, oni o mě ví. Já jsem tu, já jsem tu, já jsem tu. Já vidím typka. Nevím, kam šel wave, no. Kam šel jako? U nás. Dva týmy, dva hráči. Jeden má white ten druhý, já. Dělaj, kamo, pojď nebo dipnout, ty tady tři ještě. Jaké? Okay. Do piča. Ani leží dipnou. Kde jsou? Přesně. Tady, na hřišti, za hřištím. Tam za plotem. Ale označ, jakoby jsi tady... Nemůžu to označit, ne, dál, teď tam postavil stěnu. Jakoby... No, na. Tady. Já, ho můžu snáknout, já jdu můžu. Nejde ten kámoš. Takže jen tak rankovat. Nefajtím, jsem má prostě movement tak vyjebaný kontor. Jeho kámoš je white. Jel jsem, no. Ok, dobré. Kámo, oba dostali hity jak svině. HA! Super, se sedm dobili. Jedna je jedna hity. Super. Nice. Vystupuju. Nice. Dostal white, dostal 30 white. On je dole, kámo, pojď pušnout toho dole. Dostal hit. Já pak to pávám. To je free, je na hit. Nice. Idiot zasranej. Vynešou tě ho. Mě to hraješ, ty kokote. Mám na ně však wave note? Jo. Jo! Dead! Nech mi ho, prosím, nemám nic, prosím. Je risky. Ať to začne stavit nahoru, já na něj šokuji, no. Tu pět. No, tak šokuji, jo. Dead. Ještě nejde po tobě, pozor. No pozor, no. Co za godí totiž. Juki, musíme ho fightit. Juki, mrdej na nějakého kokota, tady. Pítni. A, nahoře. Máš shockwave nebo ne? Nemám. Víče, docela season 7 hrát, borec. Já mu to držel na jednom, on padá, jo? No, je dead, skoro, je dead. Dead, no. Au, ty... A dost, ty pičo. Jdu si pro něj. Prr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 
Tady teče, jo. Aha, je pušel ještě další. No. Ok, to jsou nejhorší radši, to je nejhorší. Ale je pušel ještě další, jo? Počkáme, než se vyhledí. On utíká jako ten druhý, nebo co tam dělá. Protože máme shockwave. Ta ležařka jako... 33, jo, tak ten je tržek svině, tady tenhle. Ležařka jedna krekla. Oba dvě, obě dvě krekly. Haha, jsem jim to pokazil docela. Aha, 105 dostala. Dead, co jsem mu dal? Nice, best comp player, nice out content creator. Ten druhý radši utíká, přes za strana 0. Come on, no tak, stůj na místě.
Hello, you just killed me, you won't build fight? Pojď, pushovat, on je tam sám. Dead. Dobrá hlavička. Sedla mu. On bude low, on bude mít málo bílý tady tam, on si dává medkit. It's just a waste of time. Ty čo, jak se mi tam nedal jako stěna. Na hit. Co? Co za boskr schody, WTF? Hej, GG. Ale. Bakaj nás tady z vrchu, Juki, a záda. Pičon hitne mě. Dobrý, jako musíme hrát jako oni, no, prostě. Tam je tady pek, bacha, edit, tam u toho briku je. Dva tam jsou. Tady není úhel. Aura 62. No. Dnes jsme vzal nějaká, no. Tady ty pod náma musíme zajebat, Juky, hlavně. Juky, na to auru, jeb. Aha. Dík, že mluvíš. Sirena na hit, neumí, vyžerá se ten borec. Pojď, tady jsou na hit, tady jsou lovy jak svině. Ta sirena je na hit, dead. A co někdo zbraje, ne? Jo, spraj ho, halo. Cracklaj? Nevidím ho. Nice. Držím. Kamo, nemáš big? Jedem, pojď. Kamo, ale... Ale tady jo! Vyjíma si, kde byl, vole. Nemůžu ho najít. Já jsem to stalo ty piče, já jsem nejlepší rád, tolik tam. Hej, jíze. Držím. A já mám sem sedmatra, kurva. A on byl v tom autě se mnou. Jo, to si říkáš, že něco slyší, nebo to je něco. Kámo, ať mi vyholí už. Dozadu. Zadu, by the way, děsáti. Já vím. Zadu, pičo. Já vím! Tak kam se díváš? Tak koukám, zkouším někoho jinýho. Tak jdeme pušnout. Tak jdeme pušnout, dokud to. Děje se, co dělají, protože něco dělají. Au. Daj mi, já potřebuji refresh, já mám 800 matra. Tak já mám nejhorší bloom, jsem měl nejhorší na planetě. Píkle vpravo, bacha. Vpravo, ještě tady Juky. Ještě je tam tapek, minimálně jeden. O. Pryč, expandu, pryč. Pojď ho pušnout, jo. Pičo, neklepek, kurva. Jo, za chvilku. Rychle, musíme zajebat, Juky, nějak se netrpáte, jak se ně. Je kreklej, kámo, u mě. Já pošlu tady toho. Píč, on je nahy. Chceš help? No, nevím. On se přesně jde to dolů, no. Dobrý, já nemám matro, ale už. Nemohl udělat rovnou, pičus, co? Pojď, tady. Já mu nabíhám. Nice. On je nahoře. Kamo, jak to, že nespadnul? Já nic nemám. Já jsem dozad. Zrou refresh, kamo. Dobrý, dem. Pojď. Pojď za mnou. Mám 200 matra.
Bacha, já nahoře je tapek, na tom háje, Juki. Ani, pojď za mnou. Juki, jsme tady totálně skap. Kamo, do piče. No. Kdeš to mě? No, jsem na. Mám 105 matra. Pojďte, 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 pojďte. Nad náma je týpek, Juki, ja? Co je za hru, káma? Jako já mám, má 100 matra, kolik máš? 180, 50. Hm. Na. Kámo, ty nad náma potřebujeme nějak zajebat, Juki. Musíme, no. Kámo, nehýbej se, nějak mu dát snipe nebo něco. Dej toho, přijď na teď. Ona nás šumí, musíme jít, musíme jít. Pojď za mnou, pojď za mnou. Tak bon, šupeni, bon spadni. Pojď prosím matro. 20 matra. Nice. Taka. Oni půjdu ze zhra. Ne, oni. A jo, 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 jo. Najed, najed, najed. A já dostávám dozad. On je tady mrtvej. Já vím, já ho hledám. Já jsem dead bitch, já nemám matro. Zkusím nějak zahrát. To jsem snažil najít, je to na to matro, kámo. No na tebou přímo. To či, ty pičo. Tam máš něco, u to rybu tu máš něco. Matro, prosím. Něco málo. Pičo! Něco malinko. A jo. Dobrý, chilluj, chilluj, ale. Musí nějak vysprejovat nebo něco. To musí zabít, musí ho zabít! No dobrý, už nekrenkuješ hlavně. Na tě jde matra. Čuleš. 1v2. Nebo 1v1 možná, nevím. Asi jsou spolu, jsou spolu. A ty vyjebeš, ty vyjebeš. No nejsou, nejsou. Tak čiluj, čiluj, čiluj. 500 matra. Hlavně neoverbil mě. Možná dropni, kam on má raketomet. Dobrý, 1v1, jsi 1v1. Máš 1000 náboje, no, spravy. Co pojede třeba. Je tady zpátky? Tak naplno. Máš 300 matra. Nevím, jestli má raketomet nebo ne. Dropni, dropni radši. Já má, no. Nice. Máš 70 matra. Dobrý, dobrý, čuleš. A škoda. Pičo, kolik máš nápek, ty mrde. Co? Ty pičo, kámo, co to bylo za hru? 26 kg, 25.